blessings to all of self. Božské já vám všem žehnám. We meet here for self-realization, means free from all births, free from the mind. Sešli jsme se tady kvůli realizaci já. To znamená kvůli osvobození se od všech zrození a od všech problémů. If you go to the world, always mind is wandering. So many desires, attachments, so many difficulties are coming from the world to your mind. Pokud se otočíte ke světu, čeká vás spousta připoutaností a všelijakých problémů. So, mind is the problem. Vaše mysl je ten problém. All humans, human beings, or any object, no problem of them to you. Nic na světě není důvod vašeho problému. Nic ve vnějším světě, žádní lidé, žádné bytosti. Problém je vaše mysl. Mind is always searching the world for the peace, bliss, and happiness, but it never comes permanent peace. Mysl neustále Objects of the world. hledá ve světě, jak nalézt klid a uspokojení. Ale věci světa vám klid nebo uspokojení trvalé nemohou dát. Mind has so many thoughts. According its thoughts, the mind is wandering, catching the feelings of the world. Mysl se skládá z myšlenek a těká po světě podle toho, jak se myšlenky ubírají. So all the experiences of mind in the world, they are entering into your mind. Všechny zážitky, které zažíváte ve světě, vstupují do vaší mysli. So all your knowledge of the world is in your mind. Celá vaše znalost světa je ve vaší mysli. So your mind filled with the world objects and desire with its feelings. Vaše mysl je plná věcí ze světa a citů a vztahu k těm věcem. Your mind always wandering without rest, without peace. Vaše mysl těká neustále, bez toho, aby si odpočinula. If you desire success, at that moment you are getting happy only some seconds. Pokud naplníte nějakou svou touhu, nějakou svoji představu, mysl se uspokojí jenom několik sekund. And then you have problem,
And then you are searching for that peace again in the world. Ale opět přichází problém a vy zase pátráte ve světě, jak ten problém vyřešit, jak dojít k tomu klidu. So your mind is going according to your decision, ideas and desires. Vaši mysl vedou všelijaká vaše rozhodnutí, vaše nápady a myšlenky. So your mind never knows which is the truth, which is the salvation of our mind. Mysl ale neví, co je skutečné řešení, jak vyřešit tu otázku klidu. You are hearing so many lectures, so you read so many books, but no use of them because your mind already filled with the world experiences. Můžete navštěvovat spousty přednášek, číst spousty duchovních knih, ale když je vaše mysl plná zážitků ze světa, není vám to k ničemu. This critical mind, filled with unnecessary things, so it cannot understand which is the truth. Mysl je plná různých nesmyslů a proto nedokáže pochopit a poznat, co je pravda. Only your mind is thinking, you are reading books, you are hearing lectures, you are following some spiritual ways, but your mind is not able to achieve that goal. Sleduje různé duchovní praktiky, máte nějaké názory, duchovní věci, ale vaše mysl nedokáže stále dojít k tomu cíli. There is no self in the books, in the world. V knihách ani ve světě božské já není. So solution is not the world. Ale toto řešení nespočívá ve světě. It is inward you. To řešení je uvnitř vás. Mind is coming from heart. Mysl vystupuje ze srdce. Heart is the self. Heart must be purified. Srdce je to božské já a to musí být čisté. But your heart always covered with your thoughts of mind. Ale vaše srdce je neustále vykryté myšlenkami vaší mysli. So you don't know the truth, you don't know the real peace. Proto neznáte pravdu, neznáte ten skutečný klid. The peace, permanent peace, never come by your mind or by your effort. Ten klid, ten opravdový klid, nikdy nepřijde pomocí vaší mysli, nebo skrz vaší mysl, nebo skrze vaše úsilí. Permanent enlightenment or peace possible by heart only. Trvalý klid nebo osvícení, to je všechno možné jenom skrze srdce.